Ta trať je hodně dobře postavená oproti tomu vlastně ty změny, které tady byly oproti českému poháru nebo mistrovství republiky, tak je vidět, že Luboš s týmem odvedli spoustu práce a ty změny jsou ku prospěchu. Profilově je to, myslím si, že hodně příjemný, nejsou tam žádný prudký kopce, je to všechno takový táhlý do toho technické sekce, takže pro diváky úplně ideální z jednoho místa vidějí vlastně průjezd několikrát tím okruhem, což si myslím, že je super a zároveň ta trať tím, že už je trošku udělaná pomocí kamenů a vysypaná štěrkem pískem, tak to nebude nic špatného, když zaprší a nebude se tam tvořit bláto, takže z tohohle všeho si myslím, že to je perfektně připravený a na ten závod de facto už teď, takže uvidíme, co přijde za konkurenci a jak se závod povede. Samozřejmě bych chtěl pozvat všechny diváky na červenec, na mistrovství Evropy, ať přijdou fandit domácím bikerům, ale i ostatním. Myslím si, že tady bude na co se dívat, přijde kompletní skoro světová špička, samozřejmě kromě zaoceánských závodníků a ostatních.